Víno je něco, co pro Moravu bude vždy na prvním místě. I proto se každoročně koná spousta výstav a koštů, kde lidé mohou prožít nezapomenutelnou atmosféru, okoštovat dobré víno nejen od místních vinařů, poslechnout hudbu a hlavně se pobavit s přáteli. Jak byste mohl popsat tuto akci? O co vůbec jde? Zde máme výstavu vín místní. Máme tady 437 vzorků. Pořádá to Spolek vinařů Kostice. Na této akci především je to koštování vína a dále máme tady takovou menší tombolu udělanou pro návštěvníky. O 4 hodin hraje cimbalová muzika z hrušek. 5 hodin je slavnostní vyhodnocení nejlepších vín šampionů výstavy. Slyšeli jste správně. Vyhodnocení nejlepších vín výstavy. Vinaři, kteří na akci přinesli své vzorky, mohli vyhrát ocenění hned v několika kategoriích. Jaké to byly? Máme vyhodnocené nejlepší bílé, nejlepší červené a nejlepší růžové víno. Dále máme ještě vytvořenou kolekci vín, která je vytvořena ze 4 nových nebo mladých vín tohoto ročníku. Takže předáváme 4 ceny. Z toho teda jedna cena je od starostky naší obce, kde předává nejlepšímu vinaři z Kostic. Toto vyhrál opět místní vinař Uhel Zdeněk. 4 ceny, o které pan Rozbořil mluvil, vyhráli tito vinaři. Pan Zdeněk Marouš se svým tramínem červeným v kategorii bílé víno, vinařství Blažek za růžové a co vyhrál pan Zdeněk Uhel z Kostic, už nám poví on sám. Jakou cenu jste vyhrál? Tak vyhrál jsem šampiona na červené víno na Dolfender. Potom jsem vyhrál nejlepší kostické víno na Hibernal a vyhrál jsem 3. cenu kolekci mladých vín. A jaký z toho máte pocit? Tak vždycky dobrý pocit, když se jako něco podaří vyhrát, že? No a co celkově říkáte na tuto akci? Jo, tak my to pořádáme každý rok a je to vždycky krásná akce tady pro vinařů a našich jako ctitelů dobrého vína. Veliká gratulace všem vítězům. Jak jste spokojen s účastí? Z návštěvnosti jsme spokojeni momentálně asi tak nějakých 250 lidí. S jinými ročníky bych to mohl posoudit asi, je to tak asi na stejno. Ono tím, že to teda začíná v 1 hodinu, končíme až v 10. Ono sem tam někdo přijde, někdo odejde, takže v průměru tady míváme tak 300 lidí účast. Kostická Sokolovna popravdě dlouho nebyla takto přeplněná. Jde vidět, že se lidem akce líbí. Jak vám chutná víno? Víno je výborné, jsou tady velice dobré vzorky z Kostic i z okolí a zatím jsou spokojený. Odkud jste? Z Gajar, zo Záhoria. A jak jste se sem dostali? Vlakem. No jo, ale proč jste sem přijeli? No za dobrým vínem. A jste spokojení teda s vínem? Jo, jo. A máte už nějakého vinaře, který vám chutnal nejvíc? Myslím, že tento výherný asi. Chutil dost dobře. Bylo jich viacej, čo máme zapísaných, ale myslím, že aj tento bol výborný. No a co celkově říkáte na tuto akci? Chodíte sem pravidelně? Pravidelně, jak je to dvakrát pravidelně, tak ano, už jsme to pravidelně. Dobře, a co vás sem jakoby přilákalo vůbec? No nálada, dobrá pohoda, skoro jak na Vianoce. Jak vám chutná víno? No, víno nám chutná docela dobře. Ale jsme překvapení, chutili jsme teďka vzorečky Rose, svatovavřinecké a oba na Podnisberi, jeden byl hrozně sladký a druhý byl hrozně kyselý. Odkud jste? Odkud jste přijel? Já? No od Brna. A co vás sem dostalo na tuhle akci? Co mi se dostalo? Já tu mám kamarády. No, tak znám se tady s jednou rodinou, no. Takže je to už taková tradice, že sem chodíte? Jo, asi 10 let.
Jak sami vidíte, lidem se výstava líbí. Někteří na ní chodí již 10 let, jiní přijíždí ze Slovenska. Ale všichni mají jedno společné. Jedou za dobrým vínem.